Okay, now we can officially start. Tak, teď můžeme oficiálně začít. Doufám, že už mě všichni slyšíte. Let's take a deep breath together. Společně se hluboce nadechneme. And I would like to officially welcome you to our fifth Sing to the Whales event. We entered a new year since the last one. Chtěl bych vás tady oficiálně přivítat, už je to pátá událost a tato událost je pro mě velmi speciální, protože jsme v poli velryb. Já jsem právě vystoupil z lodi před 25 minutami. This is really special to bring in a new level of experience where we have people from around the world. We have whales right here. We have a group here, so I'm really excited to see what happens. Tohle je opravdu speciální událost, protože tady máme všude kolem velryby a navíc se scházejí lidé z celého světa a jsem velmi zvědavý, co se odehraje. A jak můžete vidět, máme tady dva velmi speciální hosty, Anderse a Katinu. They are going to be joining us, not just talking about toning, talking about their experience, but also performing the dream of the blue whale. A oni pro nás budou zpívat, nejenom, že budou povídat o svých zkušenostech, o svých prožitcích s tónováním, ale také nám zaspívají takový speciální koncert. Hi, they're here. Aho. Aloha, nice to see you guys. Thank you so much for coming on. Ahoj. Skvěle, že jste přišli. Pro nás je to velké potěšení a je skvělé vás vidět. Vypadáš, jako když jsi právě přišel od velryb. Actually, I did something really special. It didn't totally work, but I did jump in the water. Já jsem udělal něco velmi speciálního. Skočil jsem do vody s orkami. To je statečné. Vy to můžete dělat v Norsku. Ale já jsem se k tomu nikdy neodvážil, nebo necítil jsem to volání. Nevím, jestli je to možné nebo ne. A já jsem se podíval na kapitána, zeptal jsem se, můžu dovnitř, do vody. A on řekl, nevidím důvod, proč ne. Pokud se stane, že trošku zamrznu, děláme, co můžeme s tou Wi-Fi-nou tady v Mexiku. My ti pošleme trochu svého signálu. From our testing with Marie before, whenever it does freeze, it doesn't freeze for more than 5 seconds. My už jsme to testovali a že když zamrznu, tak nikdy ne na víc než na 5 vteřin. Jané, chceš, aby jsme si nejdřív povídali, anebo chceš nejprve, abychom zaspívali? Yeah, we usually start with a meditation. Yeah, it's only a technical question, because we have to turn things on and off here, so that's the only reason I'm asking. Ptáme se proto, že musíme tady něco zapnout a vypnout, tak jenom abychom věděli, jestli máme nejdřív zpívat. My teď půjdeme mimo kameru. Okay. So as far as the schedule goes, so we start with a meditation, then we come back. My začneme teď kon malou meditací a vy potom můžete povídat. A potom budeme zpívat. Bohužel nejde, já na trochu stlumit, budu muset víc křičet na hlas. Já jenom zapnu nějaký slide. Okay. So for anybody that's speaking Czech that still hasn't
done this, there's an Kdo tady? Interpretation button. Snad všichni už si nás zapli. Stiskli jste si snad všichni tlačítko, že chcete slyšet překlad a já se pokusím trochu víc křičet, abyste mě slyšeli. And then there's also a chat button, so whatever questions, anything you'd like to say, you can express that in the chat. Pokud máte nějaké otázky, tak prosím napište to do chatu. Můžete někdo odpovědět ohledně toho překladu, že mě není slyšet, musíte mít zapnuté překládání. Wonderful. Děkuju. Okay. So, we're going to start with a few deep breaths. We're going to go into a little meditation. Několikrát se nadechneme a vstoupíme do meditace. And for those of you that have been with us before, you know this is how we always start to bring the energy together. A my vždycky začínáme tím, že takto propojíme svou energii. And the idea is that all of us around the world start creating a collective heart. A jde o to, abychom všichni po celém světě vytvářeli kolektivní srdce. And we do that by simply placing our hand on the heart. A jednoduše položte ruku na srdce a společně se nadechneme. And before you close your eyes, just look at this picture on the screen. A ještě předtím, než začneme, podívejte se na ten obrázek na obrazovce. This actually was just 2 days ago here in Baja California. Tohle jsme pořídili před 2 dny tady v Baja v Kalifornii. The sea lion, we were swimming with sea lions and the sea lion came and was very curious about my camera. My jsme se s nimi potápěli a on tento zrovna byl velmi zvědavý na mou kameru. So when I was choosing the theme for the first meditation, it was about remembering joy. A když jsem se vylaďoval na naší meditaci, tak mi přišlo, že bychom si měli rozpomenout na svoji radost. There's so much going on in the world and there's so much going on in each of our lives that it's very important to just take a moment, take a little break. Je toho teďkon tolik, co se děje ve světě, a tak nastal čas, abychom se nadechli, zastavili a rozpomněli se, co se opravdu děje. And remember that pure joy of being. Abychom se rozpomněli na čistou radost z existence. Because when our soul agreed to come here to this planet, it didn't come really to worry. Když naše duše přišla na tuto planetu, tak nepřišla proto, aby si dělala obavy. But it really came for this experience of life in its fullness, with all the colors and everything that comes with it. Přišla proto, abychom zažívali všechny možné prožitky, všechny ty barvy a všechny ty radosti a prožitky, které s životem přicházejí. And little kids and dolphins and orcas and seals, they all remind us of this space within us. A orky a delfíni a malé děti a spousta mláďat a zvířat nám to všechno připomínají. Now, if you can look at this picture and imagine a seal looking at you this way, I don't know if it's possible to not smile. A když se podíváte na ten obrázek, netuším, jestli je vůbec možné se neusmívat. So, with that, with the smile and the hand on your heart, just close your eyes for a second. A tak s tím úsměvem a rukou na srdci na chvilku zavřete oči. And just allow that this smile spreads from your lips, from your mouth, across your face. A jen dovolte, ať se ten úsměv rozšíří z vašich úst po celé tváři. And down your neck into your body.
a dolů přes váš krk až do celého vašeho těla. This smile can be felt inside the cells. Tento úsměv mohou cítit i vaše buňky ve vašem těle. And whenever you notice yourself getting too serious and too busy in your life, you can simply take a breath, take a break to remember joy. A kdykoliv se cítíte příliš unavení a zaneprázdnění ve svém životě, udělejte si pauzu a jenom se nadechněte a rozpomeňte se na radost ve svém životě. Na radost jako takovou. And if you have a hard time remembering what you're joyful about, then take a moment and imagine yourself in the last moments of being in this body, when you're on your deathbed and looking back at your life. A když máte potíže vzpomenout si na nějakou radost, tak si představte, že jste tady a že už se blížíte svému konci, že se nadechujete naposledy na tomto světě. What are the important moments in that time of passing when you look back at your life? What do you really cherish? Jaké jsou ty chvíle, na které si vzpomenete, když odcházíte z této země? Čeho si opravdu vážíte na svém životě? From that perspective, you always understand that the life is about the moment that we're fully lived, fully experienced. Tato perspektiva je důležitá, abyste si uvědomili, jestli jste opravdu žili naplno. Abyste si uvědomili chvíle, kdy jste to dokázali. And the moments of pure beauty, of pure magic, of pure joy are the moments where you're fully alive. A ty okamžiky, které si opravdu užíváte, kdy cítíte velkou radost a štěstí a je vám prostě dobře, to jsou ty chvíle, kdy žijete naplno. So whatever is happening in the world today, whatever is happening in your life, it's always a good idea to take a break and remember joy. A ať už se ve světě děje cokoliv, ať se ve vašem životě děje cokoliv, vždy je dobré se nadechnout a rozpomenout se na radost. And let's just commit in this moment that I'm going to do at least one thing today that brings me joy. A tak je dobré udělat si takový závazek, že si řeknete, dnes udělám alespoň jednu radost sám sobě, alespoň jednu věc, která mě potěší. I know it's easy for me to say I'm here with the dolphins and the whales in beautiful Mexico. Já vím, že je to pro mě snadné, když já jsem tady s delfíny a velrybami tady v Mexiku. But no matter where you are, there's always a way to find exciting, beautiful things around you. Ale bez ohledu na to, kde jste, vždycky se dá najít něco, co je krásné, co vás nadchne, co vás potěší. I kdyby to bylo něco malého. So let's now connect in our collective heart a little stronger. A tak se pojďme propojit v našem kolektivním srdci o něco silněji. So just imagine us from all around the world how we stand in a circle, a few hundred strong. A tak si nás představte, jak všichni z celého světa, kteří tu dnes jsme,
Stojíme v kruhu, je nás tady víc než 100. And in this moment I invite you to look around this circle from all the people from around the world that gathered here. And each one of us has a hand on the heart and smiling. Rozhlédněte se po kruhu a uvidíte více než 100, možná 160 lidí, kteří se dívají jeden druhému do očí a drží se si ruku na srdci a usmívají se. And then see your heart reach out and connect into the circle, merge with the circle. A pak spatřete své srdce, jak se jakoby natáhne a splyne s celým kruhem. And then take a deep breath with the collective heart of our human pod. A pak se zhluboka nadechněte s naším kolektivním srdcem. Se srdcem našeho lidského hejna. And now let's increase the feeling, the sensation of joy within our collective. A pojďme zvětšit pocit radosti v našem kolektivním srdci. So think about one thing that makes you joyful. And just say it into the circle, into the middle of the circle. Pomyslete na jednu věc, která vám přináší radost a vyslovte ji nahlas, řekněte ji celému kruhu. And then observe around the circle how it goes around like a wave, as different people say, different passions and excitement and joys that they have. A pozorujte, jak se to šíří jako vlna po celém kruhu, jak různí lidé vyslovují své věci, které jim dělají radost, které je nadchnou, které jim přinášejí vášeň. And now invite the resonance of joy coming from nature, from seals, from dolphins, from orcas. A teď zveme radost z přírody od velryb, delfínů a všech těchto bytostí. And just see how they enter the circle and whatever other animals, beings. A spatřete, jak tyto bytosti, tyto radostné bytosti nebo úplně některé jiné živočichové nebo jiné, jak vstupují do tohoto kruhu a přinášejí nám svou radost. And as you observe this interaction, as you feel your heart respond. A jak pozorujete tuto reakci, všimněte si, jak odpovídá vaše srdce. You can just say out loud, I remember joy more and more. Můžete nahlas říct, víc a víc si vzpomínám na radost. And then with the next deep breath. A pak s dalším hlubokým nádechem. Keeping the awareness of the collective heart of all the different beings that come and join us in this energy. Udržujte vědomí této radosti všech těch bytostí a živočichů a nás všech, zatímco budeme postupovat dál. Just bring your attention gently back. A jen vraťte svou pozornost jemně zpátky sem. And with the next deep breath, you can open your eyes. A s dalším hlubokým nádechem můžete pomalu otevřít oči. And you smile at the seal. A usmějte se na tohoto drahouška na fotce. Okay, I always feel like saying welcome again to everybody that comes online. Vždycky mám chuť pozdravit všechny, kteří se k nám přidali. I feel like, you know, the our event
really begins after this first meditation or with it. Protože mám pocit, že naše setkání opravdu začíná vždy s tou první meditací anebo těsně po ní. Where all of our energies kind of create this field together and all of a sudden, you know, the words for me come in with a complete different clarity. Kdy vlastně toto naše vyladění způsobí, že najednou tady máme společné kolektivní pole a přicházejí mi slova tak snadno s touto energií. So instead of speaking to 165 places around the world, I speak to one field. Takže místo, abych hovořil na 165 míst po celém světě, hovořím k jednomu poli. And I wanted, before I bring Anders and Kanchina back, just say a few things about what we're doing for all the newcomers. A ještě předtím, než jsem pozvu znovu Kačínu a Anderse, chtěl jsem pro ty, co nově přišli, vysvětlit, co tady dnes děláme. So we use sound and we use intention as a form of communication. Používáme zvuk jako způsob komunikace. The communication can be with anything, but our specific event here every 3 months is a communication with the cetaceans. Ta komunikace může probíhat různým způsobem, ale my tady se setkáváme každé 3 měsíce, abychom komunikovali s kytovci. And this is because whales and dolphins hold the akash of the planet. They have the ability to assist us in remembering more of who we are. A protože oni nesou akášu této planety, mohou nám asistovat v tom, abychom se více rozpomněli na to, kým opravdu jsme. I call them librarians many times, multidimensional librarians, where our intention, our communication becomes a request to the librarian to get you a specific book or a specific download. Já jim říkám knihovníci nebo multidimenzionální knihovníci, protože naše vlastní vibrace jim jakoby zadá pokyn k tomu, aby nám vyhledali a přinesli tu správnou knihu. So, as you hear that, what comes up for you? Why are you here today? A když to slyšíte, co vás sem dnes přivedlo, co vám to přináší nebo co to ve vás vyvolává? If you could speak to your multidimensional matrix, if you could speak to dolphins and whales, what would you say? Kdybyste mohli mluvit se svým multidimensionálním matrixem, kdybyste mohli hovořit s delfíny a velrybami, co byste jim řekli? And what would your heart say? A co by řeklo vaše srdce? And in what way would you then receive the communication coming back to you? A jakým způsobem by vám přišla zpátky tato komunikace? We are all remembering more and more. My všichni se rozpomínáme víc a víc. And actually by remembering joy, you're opening many other doors as well. A když si vzpomenete na radost, tak ve skutečnosti zároveň otevíráte mnohé další dveře. And many times when doors open, it can become a very multidimensional experience where it's hard for the mind to organize what happens. A když se takovéto dveře otevřou, probíhá ta komunikace multidimenzionálně a je těžké pro mysl, aby dokázala říct, co se to vlastně děje. So what we're doing today, we're doing an individual communication that for most of you the door is already open, we're just fine-tuning the intention and the communication. To, co tady děláme, je, že ty dveře už jsou otevřené a tak my jenom se vyladujeme na tu komunikaci, která tu probíhá. And we're empowering this process of remembering to where it becomes very harmonic and inclusive of all the different layers of the multidimensional existence. A my jenom povzbuzujeme ten prožitek, aby probíhal na všech možných úrovních, aby to k nám přišlo tím správným způsobem, všechny ty vrstvy.
So you might be touched by a whale today. Dnes tedy můžete cítit dotek velryby. Make one thing is certain, their time and space are no limitation for the whale's consciousness. A pokud jde o vědomí velryb, tak ani čas, ani prostor nejsou žádným omezením. So be very conscious of what happens in your energy as we go deeper into today's experience. A tak si jen všímejte, co se děje ve vaší energii, zatímco budeme vstupovat do tohoto prožitku. When we communicate, there is a dream, a certain dream that is shared between all of our souls. Když takto komunikujeme, probíhá tu jakýsi sen, který sdílí všechny naše duše. This dream had different names throughout history, but lately it has been called the dream of the new earth. Měl v průběhu historie ten sen měl různá jména, ale v poslední době se mu říká sen o nové zemi. Whale dreaming is a state of creation. A tady, když mluvíme o snu, tak je to stav tvoření, nikoli něco, co se vám děje ve spánku. It's a state of consciousness where both dreaming and sound interact to create new reality. Je to takový stav, kdy vaše snění a zároveň vaše tónování, váš zpěv společně vytvářejí novou realitu. New Earth as the dream of the enlightened planet, I believe, is co-created between humanity, whales and dolphins and many, many other beings. Já věřím, že nová země je vytvářena sněním, které probíhá u lidí a zároveň mnoha dalších bytostí a právě delfínu a velryb. So as we sing to the whales, we're actually co-creating the dream and remembering it. A tak když zpíváme velrybám, tak ten sen spolu tvoříme a zároveň se na něj rozpomínáme. And we're both becoming the new earth and remembering it. A zároveň si na tu novou zemi vzpomínáme a zároveň se jí stáváme. And take a deep breath with that. If there's any questions, please feel free to express anything. Zhluboka se nadechněte, pokud máte nějaké dotazy, napište nám to do chatu. Thank you so much for showing up. Please understand that this is not an event from me to you, from whales to you. This is an event that is always co-created. A prosím, pochopte, že to není událost, kterou bych já předával vám, nebo velryby vám ji předávali. Tohle je něco, co vytváříme společně. So I honor each and every one of you committing, coming online and taking this time to sing with us. A tak díky, že jste se zavázali k tomu, že jste si udělali čas a přišli jste, abyste to zpívali společně s námi. And with that, I'm gonna bring on our special guests. I hope they're ready. A s tím také přivádím naše speciální hosty. Doufám, že jsou připraveni. All right. Ahoj. Hello, everyone. Ahoj všichni. Moc vás zdravíme. Yeah, it's so nice to have you on. Let me just change like this. Je krásné vás tady mít. Okay, so Anders and Kachina, your beautiful resume holds so many amazing things you've done in life. And did you want to mention any of what you did and how it brought you? Andersi a Kachino, vaše rezume nese tolik krásných věcí. Chtěli byste nám o tom povědět něco víc, o tom, čím právě procházíte? Okay. Já si nejsem jistý, jestli na to máme dneska dost času, ale zkusíme to. You were trained as a classical musician
before you became multidimensional musician? Tak alespoň řekněme, že jsi byl trénován jako klasický hudebník, než jsi se stal multidimenzionálním hudebníkem. Já bych spíš řekl, že to je... Ano, je to tak, že jsem byl klasický hudebník, byl jsem tradičně vyučován a také jsem byl dirigentem a byl basbariton. Zpíval jsem v opeře. A když jsem začal dělat svoji vlastní hudbu, došlo k velkému posunu. Mně se moc líbilo, když jsi mluvil o tom, co jsi říkal v meditaci i potom, protože některé z těchto věcí jsou ty věci, které pro mě nějakou dobu klepají na dveře. Kačína byla vždy více probuzená, více vědomá než já. A pro mě se to odehrálo už to začalo probíhat dřív, ale v hudbě se to odehrálo někdy v roce 2004 a moje hudba nová přišla jako výsledek toho probuzení. Ale hudba modré velryby, kterou s vámi dnes budeme sdílet, pro nás je to noc, vím jak u vás, tohle se zrodilo před velkým setkáním, kdy jsme zpívali chor na Maui v roce 2012. A ta hudba k nám přišla, ke mně a ke Kačině, několik týdnů předtím. Udělali jsme celé album a bylo to prakticky jako jeden download té hudby a všeho. Jestli víš něco o nahrávání hudby, častokrát zkoušíš různé věci, musíš to nahrávat na několikrát. A tohle prostě bylo na poprvé. A okamžitě jsme věděli, že to je sen modré velryby. A nebylo třeba to nějak o tom diskutovat. A my jsme si říkali, jestli nebylo zábava udělat něco specificky pro Havaj. A tak jsme jenom vstoupili do studia s tím názvem Sen o modré velrybě. Neměli jsme žádnou hudbu, žádná slova, nic. A když jsem si zapnula své klávesy, tak najednou jsem věděla, co je, co to je, co přichází. My jsme neměli žádnou dohodu. Já si pamatuju, že to byl jiný způsob, jak dělat hudbu od toho, co jsem dělal dřív, co jsem byl zvyklý. Celá moje kariéra byla o tom, že jsem byl, všechno bylo strukturované, všechno bylo naplánované, všechno bylo založené na notách. A tento druh hudby byl něčím, co se odehrávalo pro tebe velmi přirozeně. Ale já už vím, že teď to je něco, po čem toužila má duše. A to, že jsem byl schopný to říct, Kačíně, já nevím, co budeš hrát, ale prostě ti důvěřuji. Vím, že to, co přijde, já sám nemám žádné plány. Jenom jsem tady seděl s mikrofonem, Kačína hrála hudbu a prostě jsme začali. A tenkrát jsme nahráli album. A já jsem nikdy předtím nic podobného nezkoušel. Tohle bylo prostě fantastické. A já neměla tušení, že bude Anders zpívat jako velryba. My jsme měli jenom ten název a já jsem netušil, že to vůbec budu dělat. Já jsem hrála. Dívala jsem se, co on to zpívá, co to dělá. A on byl takhle uvolněný a přišly přes něj zvuky velryb. Ale chápu, že součást tvojí otázky je, že někdy v průběhu let, když jsem se setkal s kolegy z dřívějška, z akademické hudby, když jsem se potkával s lidmi, se kterými jsem dřív zpíval, a když se mě ptali, co dělám teď, tak nastane pauza. A samozřejmě
To je těžké, protože se potkávají dva různé světy, propojují se. Je jenom malý přesah mezi těmito dvěma světy. Nikdy to není úplně problém. Většinou to beru tak, že prostě to perou i oni s úsměvem. Nějak do detailu nezacházíme. My jsme měli prožitek na lodi. Kapitáni obvykle jsou skvělí, jenom nejsou moc duchovně zaměření. A tak, když jsme dnes byli na vodě a přinesli jsme křišťálovou mísu a začali jsme společně tónovat, vždycky nastane takový ten okamžik, že ten kapitán se cítí trochu nepříjemně, zvláštně, co to tam děláme. Ale to, co my máme a nejspíš ty nemáš, chtěl bych o tom hovořit za okamžik, máme výsledky, které se dějí, protože když jsme byli na této lodi včera i dnes a v obou dnech říkali, to, co jste zažili vy, se stává tak jednou za rok maximálně. A my jsme to měli v obou dnech. Včera byly velryby úplně všude. A my jsme jen tak seděli, byl vypnutý motor a obeplula nás velryba. A obvykle nevidíte ty velryby tak blízko. Já jsem je pozoroval už dřív. Je těžké se k ním přiblížit. Protože vidíte, jak připlouvají z dálky a většinou se ponoří dřív, než k vám připlavou. Ale ten kapitán řekl, to bylo něco tak speciálního, to se takhle neděje. Tyto velryby nejsou tak blízko, nereagují na lidi tímto způsobem. Většinou jim to trvá, jenom vás obeplouvají z dálky. A také jsme dneska měli celé hejno ork a vy většinou vidíte, kdy ty orky jsou poblíž lodi. My jsme byli tak blízko, abychom se jich dotkli a oni vyfukovali vzduch a posprejovali nás vodou, postříkali nás vodou. Bylo to prostě úžasné. A tak my máme výsledky a proto kapitáni začínají říkat, vlastně ta dáma, která to zorganizovala, říká, že když vás vidíme, tak možná, že pozveme další lidi, aby tady byli s vámi, aby měli ty výsledky taky. A přestože my jsme tedy úplně divní, tak je něco, co se děje, co provázíte tento prožitek. Někdy mluví o tom, co jsme dělali a jindy jen tak vrtí hlavou a ptají se, co se to stalo, protože my máme tyhle reakce od delfínů i velryb. Ve vašem případě, když se s vámi setká třeba profesor nebo někdo z minulosti a ptá se, co děláte, oni obvykle chtějí vidět nějaký výsledek pro to, aby vás začali brát vážně. A tohle byla vlastně jedna z otázek, že jsem se chtěl zeptat na výsledky, protože vy to máte změřené vědecky v Anglii. Ano, my když jsme to, co dnes uslyšíme, tu nahrávku, nebo to, co nám tady předvedete, tak jste zjistili a změřili, jaký to má výsledek na krev. Ano, existuje film, který natočila Cipi Ras, jmenuje se Jedno pole. Možná, že jste o něm slyšeli. My jsme byli součástí toho filmu. A když jsme chtěli filmovat náš prožitek, tak jsme se setkali s vědcem, s Johnem Stuartem Reedem. Přijeli jsme za ním do Anglie, do jeho laboratoře. Byli jsme tam asi 3 nebo 4 dny pro tyto experimenty. Abych to řekl zkráceně, proběhly tam 2 experimenty a jeden z nich zahrnoval i použití krve. Ten kousek, který vám dnes zaspíváme, tak jsme ho vyzkoušeli pro tento experiment. Vzali jsme konzervu
od stejného dárce, dali jsme ho do dvou nádob. Jeden vzorek jsme dali do speciální Faradayovy klace a tomu druhému jsme zpívali naživo v laboratoři. A jedna teda část té krve byla v té kleci, takže se tam nedostal zvuk, žádné elektromagnetické pole, nic. A chtěli jsme zjistit, jaký je rozdíl mezi těma dvěma vzorky stejné krve. A řekněme, že tam byl rozdíl. Ty výsledky byly tak zásadní, uvidíte to v tom filmu. Ale já si pamatuju, že tam John stál a my jsme mu koukali přes rameno a byli jsme nadšení a ptali jsme, co se tam říká, co to změřilo. A on to provedl dvakrát to zkontroloval a říká, já tomu nemůžu uvěřit. Bylo tam tolik živých buněk v té krvi a přitom v tom druhém vzorku ta krev byla téměř mrtvá. To se prostě stává po několika týdnech, ale v té krvi, které jsme zpívali, najednou tam bylo tolik živých buněk, že ten nástroj to nedokázal ani spočítat. Museli jsme to ještě dál ředit vodou, protože by to nešlo spočítat. Byla to naprostá exploze života. A on jako vědec na to neměl vůbec žádnou odpověď. On říká, budu muset navrhnout nový protokol, protože usmíval se a říká, ten on potřebuje to nějak dál upravit, aby to vůbec dokázal spočítat. Ale použití tohodle je tak obrovské, když se nad tím zamyslíte, můžete, jenom si představte na okamžik, že máte určité množství krve v bance a když ta krev už jakoby nejde skoro použít, už jakoby umírá, tak najednou jí provedete nějakou léčbu s pomocí zvuku a ta krev může být použitelná ještě další 3 týdny třeba. A to by se dalo vědecky nějakým způsobem rozvinout tak, aby se to dalo opakovat. A on říká, to mi naprosto mě ohromilo. Tak to byla ta vzrušující část, opravdu vzrušující. My jsme hudebníci. My jsme to dělali mnoho, mnoho let předtím. A vědět, co se děje v té hudbě, zejména když jsme byli v té laboratoři vedle té krve, bylo to naprosto úžasné. Byl to úžasný pocit dělat 20-minutový koncert pro krevní buňky. Tak všichni si dávejte pozor, co se dneska děje a všimněte si, co se děje ve vašich buňkách, ve vašem těle. A úžasné na tom je, že jsme nikdy neměli pocit, že bychom mohli naši hudbu používat pro léčení. Prostě jsme jenom zpívali to, co nám přichází. Díky našemu vědomí. A vědomí je vlastně fyzika. A tak, když si uvědomíte, že naše vědomí se stává součástí toho zvuku a ty výsledky jsou tak úžasné. A když si uvědomíte, že lidé, kteří poslouchají to, co zpíváme, ať už naživo, anebo z CDčka, a posloucháte ten zvuk, teď si představte, že co to může způsobit. Ono se to dá dokonce změřit ve 3D světě, jaký vliv to má na zdraví. Vaše buňky jsou oxidované, jsou prostě okysličené, jsou ozdravené. Abych byl úplně upřímný pro nás a pro mě, to kouzlo spočívá v tom, že i třeba v tomto okamžiku, kdy nemůžeme být ve stejné místnosti, já zažívám, když pro vás tímto způsobem zpíváme, tak cítím,
že stoprocentně vytváříme společné pole a já vnímám vás všechny. A vy všichni máte možná sluchátka a posloucháme se skrze tuto technologii a zároveň vytváříme prostor, ve kterém bychom, jako bychom byli fyzicky spolu. A tak sdílíme hudbu velmi intimním způsobem. A je to něco, za co jsem velmi vděčný. A tak bych chtěl jenom říct, Jané, že jsem rád, že s vámi dnes můžeme sdílet naši hudbu. Já myslím, že je to naprosto úžasné. Ten fakt, že je se toho tu mnohem víc odehrává, než se dá označit, než se dá vyjádřit slovy. Je to něco, co se odehrává v kolektivu a cítím, že je to také spojeno s tím, že jsme tady poprvé, kdy jsme měli skupinu 20 lidí a teď můžeme vzít tu hudbu od vás celého světa a můžeme ji zase odnést zpátky těm velrybám, které jsou tady s námi. Takže je to takový koncert, takové propojení napříč celým světem, jako kdybychom vás vnesli k ním a zase je k vám. A tak jsme opravdu velmi nadšení a vděční za to, že máme tuhle příležitost a že tohle můžeme udělat. Ta synchronicita byla naprosto úžasná. Vy jste měli být v prosinci s námi a nemohli jste tehdy přijít. A teď další zpívání velrybám je tehdy, když my jsme tady fyzicky s těmi velrybami. A to je prostě úžasný. Nechápu, jak to život dělá, že tyto věci propojuje. A já jsem ani netušil, že tady bude tahle událost, jestli internet bude fungovat, jestli to půjde zařídit, ale moje část mi řekla, jenom to udělej, prostě do toho vstup. Měj šílenou důvěru a jdeme na to. Bude to prostě fungovat. A já jsem moc rád, že to funguje. Když to zmínil to o těch velrybách a o jejich vědomí, když jsme poprvé nahrávali tuto píseň, tak jsme oba cítili, že jsou tam s námi v místnosti. Cítili jsme přítomnost velryb té místnosti s námi. To byla jedna z nejdůležitějších prožitků, které jsem kdy zažila. Vím, že to zní naprosto šíleně, ale já ve svém srdci vím, že to se stalo. Bylo to tak intimní prožitek, že jsme je cítili tak silně. A také, protože sen o modré velrybě není exkluzivně podvodní prožitek, ale je to expandující, je to prostor, který je směsicí, je to, jak jsi říkal, je to takový sen o modré velrybě, když sníte, může tam být spousta věcí najednou, můžete být na spousta místech, tohle takové jsou sny, nemáte žádné limity, můžou se dít ty nejšílenější věci. A obálka našeho CD je taková, můžete být 20 000 stop pod vodou. A možná zároveň můžete být ve vesmíru a zároveň cítíte, že je tady propojení mezi velrybami a sedmi sestrami, plejádami. Tohle je ta obálka. No, I did. To jsme udělali my? Ne, to jsem udělal já. Já jsem to takhle nachystal. Takže je tady ten sen. A vy tady můžete vidět, že ta velryba je někde v tom multidimenzionálním prostoru. Ale to jsme nevěděli tenkrát. Teď to víme, že to je možné, že se to takto dokáže propojit. A tak teď
jsme vám chtěli kousíček z toho zaspívat. Yeah, we don't have time for 40 minutes. My nemáme čas na celé CDčko, těch 40 minut, ale budeme moc rádi za určitou ochutnávku. To je úžasné. Já vám udělejte to, jak to ucítíte, nemusíte si dělat obavy ohledně času. Zajímavé na tónování je, že kdykoliv tónujeme jako skupina, vždy je tady přirozený, takové přirozené vyvrcholení a potom z toho vystupujeme společně. A tak, když je vhodný čas, tak se to prostě poskládá samo. Probíhá tady určitá komunikace, kdy prostě víme, že je na čase to potom uzavřít a ten zvuk v nás se jakoby utiší. Prostě jenom následujte svou intuici, svůj pocit. Můžu se ještě na něco zeptat, než půjdeme do koncert, na koncert? Chtěl jsem se zeptat, jestli byste mohli sdílet, kam vstupujete, když tónujete. Je to někde mezi světy. Alespoň pro mě to tak je. Tónování je druh zpívání, je to jasné, je to velmi jednoduchá forma zpívání. Když zpívám a tónuji, je moje část, která potřebuje sledovat, kde jsem tady ve 3D a jak je to jen možné, dokážu cítit, jak mě to táhne někam jinam. A tam jsem také já, to bylo někdy moje spojení s hudbou. Vždycky tady mám své spojení, zeptejte se mojí manželky, já zpívám celý den. To je mé spojení, prostě mě to jakoby vytáhne. Je to pro mě velmi snadné. Tvořím zvuky. Co se stane je to, že když bych mohl úplně vystoupit pryč, nejspíš bych to udělal, ale je zde zároveň takový pocit, něco jako kompas, který dává pozor, který mě vede, abych zůstal mezi těmito prostory. A je to dobrá rovnováha, já jsem to tak vždycky cítil, je to dobré. Jde o to přinést sem nebe na zemi a ne někam uniknout. Ale krása je v tom, že se můžete vnášet věci. A já cítím, že ta hudba, kterou děláme, kterou se přinášíme, je ve skutečnosti zvukem a hudbou zpoza závoje. A to je ta krása a radost. Někdy je to velmi fyzický prožitek, i když moje část je tam, kde si někde. A je úžasné přinést tohle sem skrze technologie a znalosti. Díky tomu můžeme sdílet to, že jsme tady teďkon spolu. Někdy je to velmi hmatatelné a někdy je to naprosto někde plyneme. A já to beru jako krásnou pozvánku pro každého z vás, protože poté, co vy budete zpívat, my budeme také společně tónovat, budeme si hrát nahrávku, pouštět nahrávku a lidé budou moci zpívat velrybám. A jen se mi líbilo vaše sdílení o tom, jak vstupujeme za závoj do vesmíru, do prostoru. A tak pokud vy jste připraveni, já myslím, že se jenom mezi tím několikrát nadechneme, než se připravíte. Jestli je to pro vás v pořádku, potřebujeme jenom několik vteřin, abychom technicky se připravili. Za okamžik budeme připraveni. Dobrá příležitost se napít trochu vody do těla.
Jen se několikrát zhluboka nadechněte, uvolněte se na svém křesle nebo kdekoliv sedíte či ležíte a užijte si ten nádherný prožitek. A dovolte, ať vás ten zvuk vezme na cestu. Jsme zpátky. A jestli chceš, můžeš dát pryč ten slide. Okay. So, we invite you on a... so we invite you all. A tak vás všechny zveme na cestu společně s námi. See you on the other side. A uvidíme se na druhé straně. Ještě vteřinku, máme tady nějaké technické záležitosti. Tak omlouváme se.
Can you guys see the comments? Dokážete vidět ty komentáře, lidé tady píší, jak je to úžasné, hlubokou vděčnost cítíme, nádherné, vibrujeme. Nejsou slova, bylo to úžasné, díky, bylo to překrásné. Díky, díky za pozvání a díky vám všem. Já jsem tak moc rád, že jste tady, že se to děje. A jen jsem chtěl říct ještě jednu otázku, jestli velryby vědí, že jim zpíváme. Je to lstivá otázka? To je, odpověď přišla skrze buňky v našem těle. Ano, oni to vědí. I love it. It's so beautiful. Bylo to úžasné. Díky mnohokrát. A Andersy a Kačino, máte úžasný dar, který nám přinášíte způsobem, který nám připomíná, že je vnitřní prostor, vnitřní krása a naše vnitřní spojení, které máme s velrybami. A já bych nechtěl, aby někoho znejistilo to, jak jste úžasní, protože bych stále chtěl, aby každý z vás vyjádřil, co je ve vašem srdci, co je v naší komunikaci, skrze naše hlasy. Možná to nebude znít tak úžasně, jako když zpívá Anders, nemusí to být tak harmonické ani rezonantní, ale stále budeme komunikovat. A než vstoupíme do poslední části dnešní události, chtěl bych jen ještě vzít tohle, ukázat na obrazovku. Je to na www.anders-holte.com, kde najdete tohle album a možná 5 nebo 6 dalších. Já ani nevím. Asi 5 nebo 6 tam bude. Prostě hodně. Prosím, podpořte Anderse a Kačinu tím, že si pořídíte tuto úžasnou nahrávku nebo jakékoliv další, pokud chcete, aby byly vaše buňky šíleně živé. Jestli chcete toto spojení, já si to někdy pouštím, když pracuji a je to prostě nádhera. Nádherná harmonie, kterou vnáším do prostoru. A tak se určitě podívejte na jejich web. Díky mnohokrát, že jste tady byli, vy oba. Děkujeme mnohokrát, bylo to potěšení. Já vám dám vědět, pokud se tady něco odehraje s velrybami, tak já vám pošlu malé video, abyste věděli. To bychom moc rádi. Prosím, udělej to. Tak díky a ahoj. Aloha a zase příště. A my se přesuneme ke zpívání velrybám. Kvantová komunikace se nyní stává chórem. Takže jsme byli požehnáni tím, že jsme slyšeli Anderse a Kačinu, jak vyjádřili svou hudbu. Ale co když je něco víc? Co když můžeme zajít ještě dál a stát se kvantovým chórem lidstva, který zpívá velrybám? Pokud velryby mohou přijít do prostoru, kdy jeden člověk zpívá píseň modré velrybě, co si myslíte, že se odehraje, když se propojíme jako mřížka, jako kolektivní srdce? Toto je tedy pozvánka k tomu, abyste zažili chór, který zpívá. A já se vždy vážím a jsem vděčný za Muo ze Španělska,
protože oni jsou takový tónující chor. A oni nám dali svolení, abychom používali jejich nahrávky, abychom vytvářeli atmosféru chóru, který nám pomůže jako v pozadí pro vaše tóny, aby vy jste vyjádřili a ještě se jakoby expandovali do tohoto prostoru, do tohoto zvuku. A tak stejně jako Andersův web, navštivte i web MOM, abyste viděli, co dělají oni a podpořte i je, pokud to tak ucítíte, protože jsou úžasní. Vytvářejí úžasné harmonie. Ty snad nejkrásnější, které jsem kdy slyšel. Byl jsem na této hoře, kterou vidíte v pozadí, Montserrat u Barcelony, a poslouchal jsem jejich koncert v klášteře. A oni jsou naprosto úžasní svým vlastním způsobem, tak jako Anders, způsobem, jaký oni dělají různé ty přesahy, to tónování, to trvá roky, velkou praxi. Někteří z nich zpívali s mongolskými zpěváky, kteří zpívají tím hrdelním zpěvem. Tohle je Muam ze Španělska. A teď přicházíme k modré velrybě. A předtím, než vstoupíme do prožitku tonujícího chóru, tak bych možná dnes obrátil věci. Obvykle náš chór nejprve zpívá a potom poslouchám, jak nám zpátky zpívají velryby. A dnes bych chtěl, aby byl zvuk modré velryby, aby byl součástí meditace předtím, než začneme zpívat. A její zvuk je tak hluboký, že možná budete potřebovat sluchátka, abyste slyšeli ty nejhlubší zvuky. Možná, že to vaše zařízení ani nezachytí. A v té nahrávce uslyšíte takový ten velmi hluboký tón. Pokud se vám zadaří. A pro mě ten zvuk velryb a velryby samotné představují srdce Gaji. A cítím, že ony ze všech velryb vstoupí nebo znějí nejhlouběji, vstupují přímo do srdce planety. Bych vám chtěl dát vhled, který mi včera předali velryby na lodi. They said to me that we are doing with energetic gifts what we do with human gifts. Oni říkali, že to, co děláme s energetickými dary, já použiju teď tento pohár jako příklad. Představte si, že jsou dárky, je to dárek, který rozbalíte o Vánocích, vy ho vnesete, vemete si ho, vnesete ho do svého pole a pak se snažíte zjistit na to, jak s ním budete rezonovat a jak ho použijete. Now Blue Whale said yesterday that we try and do the same with gifts from higher dimensions. A velryby říkají, že to též děláme s dary z vyšších dimenzí. So we get a download of beautiful high energy, a download from guides. Získáme download od vysoké energie, od hvězdných lidí, delfínů a velryb, od andělů, od vaší duše, od průvodců, odkudkoli to přijde. And we think we're supposed to receive it and then figure out what we're going to do with it.
A máme pocit, že máme ten dar přijmout a pak teprve zjistit, co s ním máme dělat. And many times it takes us, you know, a long time to figure how to incorporate energy. Častokrát nám trvá, než to jakoby zabudujeme, než to stělesníme, než nám přijdou nová odhalení, než zjistíme, co vlastně s tím. A velryby nám včera řekli, že když přijde tento download, když přijde tento dar, místo, abychom ten dar drželi, dívali se na něj a někde nás to až zahltí, že přemýšlíme, co s ním, tak se máme ponořit s modrou velrybou. Máme se ponořit do srdce Gaji. A v srdci Gaji dovolujeme, aby ten dar našel rezonanci s tlukotem srdce planety. A pak se vynoříme společně s velrybou. A když se vynoříme, tak dovolíme, aby ten dar vystoupil skrze ten výdech jako u velryby a rozprostřel se do celého našeho pole. So let's do that together right now. Pojďme to tady udělat společně. So there might be a gift coming in right now for you. There might be a download for you. Možná pro vás teď přichází dar, určitý download, stažení informací. You might feel a communication from the whales right now. Můžete cítit komunikaci od velryb právě teď. Nebo vaší duše, vašich průvodců. Tajemství spočívá v tom, že oni jsou vždycky připraveni. A tak, když si vzpomeneme na radost a otevřeme se, tato energie se do nás vlévá, tyto dary se do nás vlévají. And now instead of trying to keep them in your energy and figure out what you're going to do with them. A tak místo, abyste je drželi ve své energii a snažili se zjistit, co s tím, prostě se jenom zhluboka nadechněte a ponořte se s modrou velrybou. And allow the blue whale to take you all the way down to the heart of Gaia. A dovolte, ať vás tato velryba vezme dolů do srdce Gaji. And I will play the song of the blue whales that I feel represents the heartbeat of Gaia. A já vám teď pustím píseň modré velryby, o které věřím, že představuje srdce Gaji. Zůstaňte tady se svým darem. Poslouchejte tlukot srdce a dovolte tomu daru, aby vstoupil do rezonance s tímto srdečním tlukotem.
že nic není slyšet. A nevím, jak Jana upozornit. Vydržte chvilinku. So some of you are able to hear the sound of the blue whales and others can come back for the recording. Někteří z vás možná dokázali slyšet zvuk, možná, že to bylo jenom tím, že je to velmi hluboko, někteří si to poslechnou ze záznamu. The next deep breath. A s několika dalšími nádechy. Just come up from the sound of Gaia, from the heart of Gaia. Jenom vnímejte srdce Gaia. Vneste její dar do svého pole. A pak se opravdu zhluboka, jakoby vystřelte výdech jako velryba. A dovolte, ať ten výdech se rozšíří do celého vašeho energetického pole. Zvuk je jenom kulisa, pokud jste neslyšeli nic, nepotřebujete to. Prostě jen vnímejte energii, která přišla s tím stažením. And dear Marie was telling me that the sound wasn't working properly, so a protože Marie říkala, že nefunguje zvuk, tak to zkusíme ještě jednou. Ale možná ten zvuk je velmi hluboký. Ponořte se. I když třeba slyšíte jen velmi vzdáleně. Nebo vůbec.
again. A znovu vystupte ze srdce Gáji, zhluboka se nadechněte a vyfoukněte tento dar. A dovolte, ať se tento dar rozšíří do vašeho pole. And now that the gifts are received, now that the whale sang to us, we gather again as a choir from around the world. A vnímejte, jak se tento dar šíří po celém světě. Just see that circle of joy. Jen spatřete ten kruh radosti. With hundreds of people with their hand on the heart, smiling. Stovky lidí, co mají ruku na srdci, usmívají se. Velryby a delfíni a draci, všechny možné další bytosti, které se k nám přidávají, zatímco zpíváme velryba. A jen pozvěte své srdce, svou duši. Pozvěte své pole, aby se přidalo do tohoto kvantového chóru. Zhluboka se nadechněte. A až budete připraveni, dovolte, aby tento zvuk vyšel z vašich úst. Co cítíte, zpívejte.
A tak, až budete připraveni, můžete vnést své vědomí zpátky do těla. Vzpomeňte si na radost. Vzpomeňte si, jak úžasný je prožitek zvaný život. A vězte, že jakékoliv downloady, jakékoliv informace jste přijali, mohou se integrovat s pomocí modré velryby, s pomocí tlukotu srdce, Gáji, s pomocí nové země. A až budete připraveni, můžete začít pohybovat lehce tělem, možná nohama na zemi, svýma rukama, protáhněte se. Proměňte si tvář a až budete připraveni, můžete jemně otevřít oči. Chtěl bych poděkovat každému z vás, že jste připojili svůj hlas, své srdce a svůj záměr k chóru, k našemu sboru. A jste zváni k tomu, abyste zpívali velrybám naprosto kdykoliv, potom zatoužíte. A pokud budete mít někdy šanci sednout na loď a zpívat velrybám osobně, oni vám dají vědět, že vědí, že jim zpíváte. Dokonce i když tu šanci nebudete mít být na lodi, dokonce i ve své ložnici, když jim zpíváte, oni vám dají vědět ve vaší energii, že vás slyší. A tak udržujte tuto komunikaci živou, aktivní. A opět se uvidíme 21. června, až bude letní slunovrat. A užijte si rovnodennost, která nastává za dva dny. Zatímco jsme, jedeme na té energii úplňku směrem k rovnodennosti na písni, na vlně písně modré velryby. Díky mnohokrát za to, že jste měli s námi trpělivost, pokud tady byly nějaké technické potíže. Posíláme spoustu lásky vám všem, ať jste kdekoliv. Opět děkuji Andersovi a Kačíně, že přišli s jejich úžasným koncertem, zpěvem. Najdete je na anders-holte.com a Muom, který přispěl k chóru tím, že tónoval, ty najdete na stránce muom.net. A děkujeme úžasné Marii, kterou vidíte na obrazovce, která překládá do češtiny. A my si ji moc vážíme za všechno tu krásnou práci, kterou dělá. Já vám moc děkuju. Vždycky se k nám přidá víc než 100 lidí ze Slovenska a z Čech. A je úžasné, že vás tady všechny máme, když toto provádíme. A je to možná jenom díky Marii. Já jsem moc ráda, že jste tak úžasní.
Remembering joy, thank you so much for Nezapomeňte na radost, moc díky za to, že jste tady s námi byli, krásný večer, dobrou noc, já se pokusím to co nejdřív nahrát, možná, že se postarám o ty záseky případné a zveřejníme nahrávku, záznam. A protože teď cestujeme, nebude to tak rychle jako obvykle, ale já se vynasnažím, aby to bylo během 24 hodin. A s hlubokým nádechem posíláme lásku celému našemu hejnu, úplně každému z vás. Říkáme aloha a až do příště. Moc děkujeme. Já teď pro všechny ukončím setkání, protože už na mě čeká auto a vedou mě zase za dalšími velrybami. Mějte se krásně. Uvidíme se brzy. Aloha, ahoj.